že se něco naučím. Na kamarády, na úkoly, na školu v přírodě, na těla, že budu vědět, jak co funguje. Těším se na všechno, na svačinu. Fakt? A co třeba ty? Těším se na přestávku, přírodovědu, na paní učitelku, na pokusy, naučím se počítat, číst, na výtvar, stát. A na co se těšíš ty? Na kamarády, na vlastivědu. Tak to bude velká jízda. Školka už nám má. Jestli jo, tak si je můžeš koupit na našem e-shopu www.karolakvido.cz. Tak čau a pa!